oblíbené četbě dospívajících kluků a dívek na celém světě patří romány Jules Verna. Většinou stejně oblíbené jsou i filmy podle jeho děl. K nejpozoruhodnějším patří Vynález zkázy národního umělce Karla Zemana. Jules Verne se narodil roku 1828 ve francouzském přístavním městě Nantes. Ačkoliv jemu samotnému nebylo dopřáno navštívit vzdálené země, v jeho knihách dostávají čtenáři možnost prožívat dobrodružství na celém světě. V mládí se seznámil s jistým nadarem, vlastním jménem Félix Tournachon, což byl jeden z prvních pařížských fotografů, jenž měl ještě dalšího koníčka, vzduchoplavectví. Verne psal zpočátku málo úspěšné divadelní komedie a vodvily. Nadar prý ho přiměl, aby začal raději psát vědecko-fantastické romány. Ve svých 35 letech vydává první Pět neděl v baloně. A o dva roky později další slavnou Cestu na měsíc. První jeho díla charakterizuje ušlechtilá, i když trochu naivní víra, ve všemocnost vědy a přímou závislost mezi jejími úspěchy a společenským pokrokem. Analogie některých jeho vědeckých vizí s dneškem je obdivuhodná. Tak už roku 1865 vzlétla jeho kabina Kolumbiáda k měsíci. Přitom Gagarin startoval o 96 a Apollo o 104 léta později. Vernova měsíční loď startovala také na Floridě, pouhých 200 kilometrů od Kennedyho mysu. Měla taktéž tříčlenou posádku. A podobně jako Armstrong, Aldrin a Collins, i Vernovi hrdinové poté, co vychutnali stav bez tíže, přistáli na hladině Tichého oceánu. Verne ovšem nepovažoval rakety za vodný pohon kosmických lodí, proto svoji Kolumbiádu nechal odpálit z obrovského děla, tak jak to s humorem zobrazuje jedno z prvních filmování jeho slavné Cesty na měsíc. Verne si musel být vědom některých technických nemožností, například způsobu ohřívání vzduchu v balonech, ponoření ponorky Nautilus do nadměrných hloubek či neexistence pravěké krajiny uprostřed země. V celku však obdivuhodně předpověděl celkovou linii vývoje i perspektivy technického pokroku. Ještě za svého života může zhlédnout první kinematografické představení, jehož popis podal už čtvrt století předtím. Konec 19. a začátek 20. století je ve znamení netušeného rozmachu vědy a techniky.
Avšak ten slastný pocit báječného světa rychle spěje k hořkému konci. Verne na vlastní kůži zažil prusko-francouzskou válku i krvavé potlačení pařížské komuny. Nové vědecko-technické objevy znamenají pokrok i ve vývoji zbraní. Verne umírá před 75 lety v roce 1905. O 9 let později začíná první světová válka. Gilles Verna se s přibývajícími lety stále neodbytněji objevuje myšlenka, že věda a technika nemusí sloužit jen lidskému pokroku. Spisovatel, jenž literatuře objevil krásu vědy, je stíhán úzkostí z možného zneužití jejich objevů. Ve svém předposledním románu Vynález zkázy, jakoby přímo tušil objev štěpení atomu i možnost jeho použití proti lidstvu. Otec science fiction Jules Verne bavil i varoval.